Roller Coaster je hra na ZX Spectrum. Je to hra na přání od tamhle dole Gause 3K. A já jsem si myslel, že to bude nějaká, i když na Spectru, ta strategie je taková, jako vždycky bývají. A to asi nebude na Spectru. Bude něco jiného. No, je to něco placatýho, nějaká plošinovka. A životy, jo, takže tady nebudu stavět asi nic. Jo, večer, já jsem se nepodíval, jak se to ovládá. Se rychle ještě podívám. Kurzorové šipky, Alt je tlačítko. To je všechno. Asi jo. No ale... Mě to zasahuje pod kameru, to se mi nelíbí. Musím odjet, i když je tam jenom modro. No tak to je hezčí. Tak, dám si to trochu potišejc. To je zajímavé. Tahle ta muzika ukazuje úplně stejnou hlasitost. Jako když já mluvím, tak to různě lítá a ta muzika je přesně zaseklá. Na určitý hlasitosti ani se to nehne, i když to má různou melodii. No takže, co tady? Nic. Skončilo. Mám to označený. Nic to nedělá. Nula left. Cup shift. Ježišmarja, to nebudu umět ovládat. M běžení, jo. Máčkni Enter, aby si hrál. Co, mačkal celou dobu a nešlo to? Já jsem nějaký kovboj. Ježiš, co to? Jsem říkám propad. No, já jsem nějaký. Na čem to se? Je to střecha. Ale co mám dělat? Šipka je doprava, tak tam určitě nemám jít. Tak já tam jdu. Hele, ono to jde. Co to jede něco na mě? Ne, dobrý. To vypadá moc nebezpečně. Radši půjdu zpátky. Budu rebel a půjdu proti šipce. Proč tady můžu jít takhle dolů? Čekat na to mačkání, nic nedělá, ale počkat to ml. Ml běhá. A p ještě něco dělalo. Chodí na druhou stranu. Nepočkat. P chodí doprava, to nepotřebuju. To běhání asi potřebovat budu ještě. Tak já si nechám jenom to běhání zatím. Co tady? Tady se můžu vozit. Au. Taky vodopád. Mě to zabíjí. Mě to zabilo. Počkat, já se můžu skrčit. Nemůžu. Aha. To tam... Tak tam nejdu. Nebych mohl nějakým způsobem... Když tam nemůžu vyjet nahoru nikdy, ale tam je něco k sebrání. Počkat, tady je taky něco k sebrání. Aspoň to vypadá, ty pytle tamhle nahoře. Že já tam nevylítnu. Jo, počkat, já tam můžu vylítnout takhle. Kdyby to nejezdilo tak rychle... Jo, už to mám. A já můžu jít na střechu, tady. Tady na tu ceduli určitě nemůžu. Nahoře chodí nějaký prase. Můžu? Aha. Je, já jsem se za... Počkejte. Neblbněte. Ono mě to popravilo. Já tě už nemám. Jo, kolik jsem měl životu pro boha. Tak to byla zrada tohleto. Tak hezky mi to šlo. Nula doleva, doprava, jasně, že já to mám na joysticku. Cup shift plus jump. Jo, cup shift. Jo, to je furt na klávesnici. A takže jenom to M, no. A teď to nejde, ten Enter. No, konečně. No, takže já mám sbírat ty kýble, podle mě. A nebo se prostě někam dostat. Tam je to moc nebezpečný, ale o tam v životě neproskočím. Já půjdu doprava teda. A co to prase tam nahoře? To je tam jenom tak. Mě to láká. Ne, dobře. Jenom se tady takhle porozlídnu, jak to vlastně vypadá tady. Tady si můžu i skočit. Tohle je trošku divný, že jako můžu skákat, ale můžu jenom propadnout dolů, nemůžu prostě slíst. A tohle budou jenom body. Tohle mě zabije, nebo co to? Nerozseká mě to? Ne, to je jen tak. Já jsem chtěl skočit, ale nechtěl bych se úplně zabít zase. Takhle. Já z toho sjedu. Ježíš, to jsem nechtěl. Je to nějaký moc akční. Stačí, že držím skákání, ono to furt skáče. A to je nebezpečný. Počkat, tady můžu nahoru. Ne, vejš už to nevede. Proč to tady je, tohleto točící? A mě to odrazí zpátky. No to mě tady prostě jenom takhle to otravuje. Jak to? To na to nemůžu, nebo to byla vejška? Nechcete říct, že mám jít tady spodem, jo? To je trapný.
Čekám, až odjede vozejk. No, jenže já musím skákat jenom šikmo, když chci na něco skočit. Sakra, ještě z toho padám furt. Tak kde je ten vozejk? Už nepřijede, přijede. Dobrý. Aha, takže to mě vraždí furt. Tak já nevím, co tady. Kde to vůbec tudy jít? Vyskočil na konec toho kola. A pak až dozadu na to modrý a to mě taky asi zabije. Je asi elektrický celý. Takhle a takhle. Ježišmarja, já jsem naset. Ani nevím jak. Bych měl z toho asi skákat a sbírat to. Co to je? Nebudu skákat. To už se mi v životě nepovede, tohle. Přeskočím, tak. A jsem někde. Půjdu asi nahoru. Kolik mám? 1700. 7 životů. Jsem tady nějaký vyskákaný. Co to je? Nechodí to. Jenom po té palmě. No, tak tam na to skočím, to mě asi nějak rozlisuje nahoře, že jo? Nebo spadnu do vody spíš. Až tamhle mě to rozlisuje, v tom kafi. A takhle skočím. Tak. Musím nějak takhle. Tady mě to nerozlisuje. Já musím určitě sebrat úplně všechny ty kýble. Ale já se aspoň podívám dál. Co to je zase? Jezdící podlaha, ale mě nezabíjí. Se zdá. Aha, tak mě zabíjí to červený. Aj, aj, aj. Mám to skočit? Asi jo. To asi nepodlezu. Ježíš, tam je taky tohleto. Potom mám vyskákat nahoru. Do prčic. Ne, já jsem chtěl nahoru, ne, doprava. Sakra, dva životy. Tak, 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 a tak. Ono mi to zase slezlo nějak. Bych potřeboval jít horem. No a nahoře je jenom cesta a na konci té cesty, když půjdu zprava doleva, tak je tam kýbl. Že to mám všechno vyzbírat, no to se nedá. Ne, jak to, že jsem to přežil? Jsem skočil na to červený a žiju. Ne, ne, zase no, tak teď už nežiju, no. Teď už to pochopilo, že opravdu mě to má zabít. No, 10 životů mám, to je jak kdybych měl jeden. No ale to, já nevím vůbec, jak jsem tam nasednul, to musím zkusit znova. Ne, to si to nemůžu vyměřit a navíc tudy ani nechci, já chci horem. Ne. Já jsem takhle tady skočil na to kolo a ono mě to samo nasadilo. To samo zabilo. To jsem jako omylem náhodou skočil přímo na ten vozík, který se tam objevil. Jsem ani neviděl. Tak já skočil takhle z větší dálky, to bylo moc. Prčic, musím si to vyměřit na pixel přesně. Čekajte, takže... 2 pixely od konce. Já jsem skočil jenom jednou do prčic, už jsem to měl. A je dobrý, 2 pixely od konce, teď jsem pixel od konce. To je moc. 3 pixely. 3 pixely bude jaký dobrý. Jo, ono mě to tam nasadí samo. A teď zkusím někde vyskočit. Až to tam bude šťavnatý někde. Jsou po jednom jenom. Prdlajs, teď tady bude tady. Ale sežral jsem to. Jo, takže z toho líst nechci. No a počkej, tam už jsem byl, takže já když se teďka si tady podívám jako tady na začátek a zkusím to vyřešit tady. Tak jsem měl, tam jsem se dostal tudy. Dobrý. Co když slezu sem dolů? Jako nemá se tady dělat ještě něco, jenom sbírat ty kýble. Co tam je ten live, který mám prázdnej? Tam ještě něco je? Uf. To je takový tolerantní, občas mě to vytáhne z jasné smrti. No tak když jsem jednou skákal sem nahoru, tak to zkusím znovu. Žiju, dobrý. 3 životy mi zbývají, no a tohle to jak jako přelíš, když mě to vyveze nahoru, tam mě to rozlisuje. Nebo on mě to schodilo, jo.
Nějak haluzoidně proskákat, teda, nebo vylíst po tom vodopádu nahoru. A žiju, no jo, po vodopádu nahoru jde. Nahoru. Oprčic. Žiju. Co je tohle to zase? To vypadá jako ty bourací autíčka, akorát že lítaj. Ne, jak se to jmenuje? Autodrom. No nahoře jsou kýble, no. Tohle nejde přežít. Ty dole je červeno, to mě zabíjí. Takže ty auta mě nezabíjejí, jo. Nebo oni to asi nejsou auta. Já jdu radši zpátky nahoru, to bude bezpečnější tím vodopádem. Počkat, tam nějak chytře vlezu. Chytře tam musím skočit, akorát doprostřed. Tam nejde skočit doprostřed, už jsem tam byl. Tak počkej, ještě jednou to zkusím takhle haluzoidně. Zase jsem to přelít. Ale nejde vylíst tudy. Ten teče nějak rychle asi, nebo co? Lítající saucer. Nevím, co je saucer. To bylo ve Final Fantasy 7. Gold saucer. Bylo zábavní středisko. Tak tudy neprolezu. Hleda, že bych na to skočil. Teď se zabiju z vejšky, no. Tak hezky jsem to přežil. Až jsem z toho umřel, no. Ha, pak že to nejde. Ono to nikam nevede. Já jsem sem šel zbytečně. Ale tamhle dole je díra. Tam něco bude. Další auta. Jsou spíš nějaký sedačky. To je jako, se tam mám trefit, aby mě to sebralo. Ono to jede tak rychle, že mě to asi sebere vždycky. Já jsem si to nepromyslel, co se tady bude dít. Nezabíjí mě to, je to dobrý. Takže já musím asi tady vystoupit. Počkat. No to jinam nevede, tam doleva už to taky nepovede, že jo? Když nahoře to taky nevedlo doleva. Tak tady bych měl sebrat a to vyzbírat všechny kýble, to nejde. No, ani kdybych měl nekonečnou, no kdybych měl nekonečnou životu, jak možná, možná jo, červená sedačka, ty se trochu bojím a mám se bát té podlahy. Takže sedačky se bát nemám, na to mám nasednout naopak. Ale sebral jsem to. No to je šílený, 2300. To jsem nahrál. Asi se nepřekonám. To nemůžu přece nikdy vyzbírat tohleto. To nemůže být cíl tohle. Protože jenom kvůli tady tomu, jak tady musím skákat z toho vozejku, tak už toho neudělám. No navíc já už tam nikdy nenasednu. To byly dvě náhody, kdy jsem tam nasedl. Asi. 2 pixely od kraje. No. Tak 3 pixely. Zkusíme. Je! Podle mě mám počkat, až to přijde a pak se na to trefit, ale to jsem přece nedělal. Jsem na to nasedl až za obrazem. Mě to nějakým omylem asi nezabilo. A pak jsem proskočil na obraz. 4 pixely od kraje. No, tady mě to asi zabije podle mě vždycky. To byla nějaká halus. Já ty už nespočítám ty pixely, to je asi 6, to už je moc. No ale ještě to jde. No tak to prostě nepomůže, že tam skočím. Že já opravdu si to tady takhle naměřím. To se mi nezdá. Se to i blbě naměřuje. A pořád ještě jsem nepoužil to běhání. No. Teď musím hodinu čekat, až přijede vozík. No a pak se tam trefí, to je šílenost. Skoro. No to mám stihnout teď. No, sakra. Nějak haluzoidně, já poběžím. Jsem o to předběh zase, to bylo moc. Prčit, počkat. Já jsem běžel tamhletou zdí, ale to asi nic, to byla asi nějaká chyba. To nejde odstartovat teďka. Musím chvíli prostě čekat. Tenhle vozík, musím mít určitě tady spodem, co tam já tam vymýšlím nějaký. Proč nejede? Jaký blbosti, se tady na něj připravím. To je úplně jednoduchý.
Já tam zkouším nasedat úplně jinudy, kudy se tam nemá. Ej, tak se tady projedu. Tady jsou bourací autíčka, jsou připevněný tím drátem na strop. Hot dogy. Tohle nevím, co je. Ne, nejdu, tam mě to zabije. Jak to doprčit? Taková dálka, no teď mi to ujelo. Vůbec nečekal takovou věc. A jak to, že začínám tady? No, to nepojede. Týden. Ne. No. Dobře, takže rychle. Ua. Dobrý. Když tady zmáčknu mlu, nejde to rychlejš. Budu doufám odsaď už. Cože to bylo tam na té druhé straně? Kudy to jede? Skočím tam. Já tam neskočím. Tady odsaď. Já musím nahoru. Nahoru se nedostanu. Tam jsem zase se dostal nějakou haluzí. Kolik? 8 životů. Ježišmarja, jak to? Mě to tak vyděsilo, že jsem žil, že jsem se z toho zabil. Ještě jednou. Nic se nedělá, on se tam chytí. Dobrý. Tohle to si projdu. Ježkovi zraky, to je tohle. Až budu v tom, tak budu jenom skákat nahoru. Dobrý. Teď asi bych měl spadnout, nebo já si skočím radši, protože spadnu na to červený. By nebylo dobrý. Tak. Tady mě to zabije. Já to skočím, ono mě to protáhne přes to červený. A to já to nepřeskočím, to je moc vysoko. Zase musím nějak rozeběhnout, vyskočit z toho konce. Šílený. A pak zpátky tamhle, jo. To je obtížnost milion. Zkusím teda běžet, jo. A to nejsem zvyklý, no. To bez běhání, to je jednoduchý. Počkat, já chci jít sem dolů. Tak, tady je to bezpečnější. Prase nahoře. Jak to, že tady dole nic není? To se mi nezdá, že bych jenom šel. Divný. Ještě se tam podívám, platky. Nahoru sem asi, tam by mě to zabilo. Tam je ta modrá dráha, ta elektrická. Tam nejdu. No, tady jsem zase naklepanej. Já se odsaď. Já jsem se tam zasek. Co s tím? Já jsem skončil. Zrovna jsem to měl skoro dohraný. Kdybych tam to proskočil, to by šlo. Tamhle. Ale doprava už to asi nevede. Tady, no a tamhle dole je nějaká díra vpravo ještě. Možná to vede. No ale co s tím? Já nemůžu nic dělat. Se mi zasekla hra úplně. Zkusím vymáčknout nějaký různý jiný věci. Jestli se to náhodou neodmáčkne, jestli tam nemám nějaký turbo. Jako mám to mlno, ale to je mi k ničemu. Nejde. Ale já vím, že když se sem dostanu znova, tak se to zasekne znova určitě. Tohle je nějaká divná gumová věc, to modrý. No to musím vypnout a zapnout znova. Už nevěděli, jak mě zabít, tak mě tam zasekli radši. Věděli, že jsem moc dobrý. Tak znova, teď už to umím. Uf, mě to nepřelo. No a poprvý jo. Profík.
Na tohle nevím, jak bych měl všechno vyžrat, teda abych to přežil. Možná když skočím jenom rovně nahoru, že pojedu s tím. Zkoušet to nebudu. Teď to bylo už zalezlý. No, úplně zbytečně. 150 životů, úplně zbytečně zkažených. Ono mě to nezajíždí. Mě to tady nechá hodinu trpět, to je horší, než kdyby mě to zajelo. Tady mám moji hlavu nahoře. Tak, a jedu. Musím se dostat do další obrazovky, abych potom, když umřu, tak hrál už odtamtať a nejezdil se znova. Tak, vystoupím a tady musím dát bacha. Jak to, že se tam chytil za tu hlavu a vylít tak vysoko? To mě tak hezky vymyšlený. Tady za to zábradlí nahoře jsem se nějak chytil a vylít jsem nahoru. Jsem vůbec nechtěl. Jsem se chtěl přeskočit jenom tady ten věc. Než vyjede. Protože se tam zaseknu hlavou vždycky. Musím přeskakovat dvakrát. Problém je tohle. Tak radši to jenom jednou přeskočit a pak jít. Tak a když jsem tady na tom... Jak to, že tady to normálně funguje a neskáče to se mnou? To modrý. No. Vidíme, takže tady se přilepím. Spadnu, projdu. To bude trošku komplikace menší, ale jenom menší. V finále je to vlastně jednoduchý. Tak. Já jsem na tom zábradlí nahoře, dobrý. Skočím. Jo, tohle je trošku horší, ale taky úplně v pohodě. Já jsem to přežil chybou, nepřežil. No sakra, kdybych to přežil tam dole, tak tam umřu, tam už se nedá dostat. Já radši neběhám, protože šlo to předtím bez běhání, tak to udělám i teď. Ne, já chci zpátky. No, to už asi nevím, jestli to šlo zachránit, když jsem byl dole. Možná během. Uf, trošku jsem to volí s nohou. Bych mohl jít nahoru, tady je to jednoduchý. A když půjdu nahoru, tam mě zabije prase. Třeba mě nezabijí, mohl bych po něm možná jezdit. No a co, pak bych stejně musel spadnout dolů. Takže tam je to na nic. 4 životy, no. No, a tady je to zase skákavý. Není to náhodou nějaká chyba? Přesto nemůžu chodit. No, chodí strašně pomalu. Já se bojím tam skočit, že se tam zase zaseknu. No, aspoň můžu skákat. A tam jsem potom už nemohl vůbec nic. Třeba se nesmím dotknout čumákem. Tomu se nevyhnul. Tohle mám vyskákat nahoru. Ty palmy rostou vzhůru nohama, co to je? Nebo neměl bych přijít horem? No to je blbost. Já tam skočím odsaď. A jsem tady se úplně stejně zaseklej. No tak to nevím, co s tímhle mám dělat. A proč tam mám ten life? Čemu to je tom ještě nikdo tady nic nedal do toho lifeu? Alebo jsem si to nevšiml. Co s tím? A to ani vypnout to nejde nic? To... Možná bych měl zkusit nějakou jinou verzi. Se mi nějaké nezdá, ale tohle se mi taky nezdá, že je to takový vyskákaný. No ani nevím, jestli nějakou jinou verzi mám. Se zkusím podívat. No nevím teda, jestli by to bylo tím. Co to je ZX Spectrum? Mám to někde. Tam asi jiná verze nebude. R. Rolol. Je tady jiná verze. 3 verze jsou tady. Ale nevím, kolik jich bude. Tak zkusím nějakou jinou.
co to žere za TZX X a ZO 80 soubory. No, tak jenže nevím, co bylo tohle, takže já tam dám Encore, jo. Co to je? To je nějaký přídavek. Tak to tam nedám. Dám tam TAP. Počkat, TAP to žere. TAP to nežere. Tak to tam nedám. To toho tam moc nedám teda. Tak tam dám normálně TZX. Třeba to bude jiný. Zapnu si obraz. Teď budu hrát úplně tu samou verzi, jo. A úplně zbytečně a zaseknu se úplně na tom samém. Počkat, tohle tam nebylo předtím. Je to vůbec ta samá hra. Nebudu hrát teď úplně něco jiného. Jo, to je TAP, takže ono se to nahrává jako kazeťák asi. Tak si počkáme půl hodiny, nebo jak dlouho se to nahrává. To je zajímavý. Takový hezký loading. A bez toho skřehotavého zvuku, jako je na Commodoru, to není ono. No, kdyby se místo toho obrázku nahrávala hra, tak už dávno hraju. No to asi ne, proto to tam je, no. Aby to uspořilo čas, aby si člověk nemyslel, že to nefunguje. A to černo dole, to mi tam nedokreslili. Možná by to, jo, jde to nějak zrychlit. Tady to mám napsaný a page up držet. Zkusíme. Rychlilo se to. Rychlý, zpomalí, zrychlý. Akorát na tom nahrávání to nebylo nějak poznat. No, teď vypadá to stejně. Tak uvidíme. Není to nějaký hezčí? Co mi asi zdá. No, uvidíme. Tak. Se tady tentokrát opatrně. Skončím úplně stejně, nebo hůř. To je mi naprosto jasný. Běhání. Tak. Takže projedu se tam. Nad těma životama, nad tou nulou, jsou nějaký kazy. To nevím, jestli tam minule bylo. Nebo co to má znamenat. Takže přeskočit a jít jenom. Tak. Tady se chytnu na tu mucholapku do prčic. Když poletí proti mně, radši. Tak. Tady slezu, projdu veselé, už to znám jako svý boty. Bylo těsný. Tohle si vemu. Ten life mě tam provokuje, co to znamená. Je to u high score, jakože to dohraju s kolika životama, nebo co. Je moje oblíbený. Ne. To už jsem viděl, že je ztracený. Jednoduchý, to jenom vypadá složitě. Tohle je úplně v pohodě. Dáme prase. A jsem tady. Tak teďka budu skákat úplně. Hele, ono to neskáče. Já potom chodím normálně. Ono to opravdu byla nějaká chyba. Mně se to zdálo divný. Já žiju, jo, dohraju to. Čiže takhle. Moment, jak skočím na tu poslední? Si to nacvičím tady, jakože poslední je ta předposlední. A když skočím teď naplno, tak tam nevyskočím. Takže teďka tam nevyskočím. Víš, nemůžu skočit. Co když skočím s rozběhem? Mi to skočilo dvakrát. To je blbý. No tak tam prostě nevyskočím na tu poslední. Musím odsaď skákat. A tyhle schody? Ne. Oni mě projeli, já myslel, že mě vyvezou nahoru. Ale tam je zeď, to mě asi skrz tu zeď nevyvezou. Tak.
Konec experimentování, tam nechci. Ale podívám se tam. To je divný, tady není vozejk. To mě asi nezabije, jenom mě to sveze dolů. No tak tam nejdu stejně. Já potřebuju takhle, semhle. Tady potřebuji nahoru. Ježišmarja. Jak tam mám asi proskočit? Tudy neprojedu. Zabije mě to, když mě to vyveze skrz tu zem? To mě asi schodí jenom a zabije. Ano, přesně tak. Ježišmarja, ne, ještě životy mám. Až když to jede dolů, tak na to musím. No a tady na to musím se nechat vyvíst a pak to proskočit a nespadnout na ten červený bodák. A i tak to bude vejška. Takže když neskočím rovnou na ty zelený schody, tak je po mně. Když se tam rozplácnu. Když to náhodou proskočím. Já jsem tam byl, já jsem tam stačil tam stát, když on to tak rychle hned skáče znova, že se tam nedá zareagovat. Moje mise je dostat se úplně napravo aspoň. I když si myslím, že se musí všechno vyzbírat. Co to, to, to. Dobrý. Pohoda. Tady bych čekal, že ten vozík mě bude přejíždět, ale on je hodnej. A stejně mu nevěřím. I když vím, že minule mnou projel a nic se mi nestalo. Teď bych chtěl zkusit teďka jenom vyskočit nahoru. Ne, z toho určitě spadnu. Nebudu nic zkoušet takovýho. Tak, přeskočit a jít. Až když to pojede proti mně tady to. Jenom spadnout, projít. Tady bacha na červený. Dobrý. Tohle je vlastně jednoduchý. A sakra. Tady odsaď mi to nevíde, si myslím. Ono mi to vyšlo. Žiju. Dobrý. Pořád nevím, jestli mě to prase zabíjí, nebo ne. Jo, vyčka, tady jsem to měl dát tady od toho schodu. Tak, tuhle si teda vemu. Takový skoro dojem, že ty palmy jsou takový checkpoint. Jakmile někde vidím palmy, tak chodím od nich. Tak já tam opravdu asi budu muset zůstat zastavený. Takhle. A teď teprve skočit. To se strašně těžko zastavuje v takovým malým prostoru, protože já skočím a on okamžitě stojí na zemi a já furt ještě držím to skočení, když ho chci pustit a skočím po druhý a je po mně. Takže tady budu skákat nahoru a pak dám jenom doprava, abych neudělal krok. A rovnou skočím. Počkat, co chci vlastně? Já tam skočím a tam jsem v bezpečí. Když nebudu tam úplně vzadu na tom zeleném, aby mě to rozlisovalo. Tak. No hele, já dolů nemusím. Já dolů nejdu. Je to bezpečný. To je něco novýho tohleto. Ty bodáky se mi tam ale vůbec nelíbí. Tady je asi přeskočím. To kolo by mě snad nemělo zabíjet, ne? To bylo vždycky hodný. To bude asi výjimka. Tohle hodný nebude. No uvidíme. Takže já se můžu. Kolik mám životu? 7, sakra. Tak tady si nemůžu skákat a potom se rozhodnout. Tady musím rovnou šikmu. Úplně takhle od kraje. Tak se mi to nepovedlo. Teď, dobrý. Tady asi poběžím. Využil jsem běhání, radši to nebudu zkoušet, jestli je to kolo hodný nebo ne. Co to děláte? Podvod. Podvodem mě to zase zabilo. Už nevěděli, jak na mě. Nevypadá to tak těžký, kdyby mě to nezabíjelo podvodama. Ne, tak by to bylo v pohodě. Dokonce ještě si to vyžeru. Tak drzej jsem.
Zabíjejte mě. Kolo. Kolo, nech mě. No je hodný, to říkám. Co to je? Kam? Tamhle nahoru někam do toho komína. A proč tady to kolo je, když je hodný a nic mi nedělá? Tady se něco bude dít, až na to vlezu. Se mi vůbec nelíbí. Zajímavý. Zajímavý levely. A tyhle modrý bodáky, to jsou taky bodáky. I to je hodný, když je to z druhé strany. Ale asi to tady hodný nebude. Jenže mě to nahoře rozlisuje, že jo. Respektive mě to schodí dolů. Tak co s tím mám dělat? To nestihnu přeběhnout. Už takhle nastoupím. No, to jsem přesně čekal, že se stane. A taky se to stalo. Tamhle doprava do díry bych mohl. To je jenom, abych to vyzbíral asi. I když nevím teda jak. Tohle mě nezabije, ne? To je hodný. Není to hodný. Sakra. Tamhle zase nějaká díra nahoru. No tak tady nevím, co s tím. Já když na to vlezu. Přejít to nemůžu, se zabiju bodákama. Když na to vlezu. Tak jak mě to protlačí tím stropem dolů, tak se zabiju. Kdybych na to skočil, že to dole skočil, běžel. Tak to nestihnu. Jsem z toho blázen, co s tím? Nebyla tady dole nějaká jiná cesta? No nebyla. Já můžu takhle doprava. Takhle ne. Naštěstí žiju. Takhle. Ne, takhle jsem nemyslel. Takhle jsem myslel. Tak, tohle se žrat, no. Abych mohl být tam nahoře, a to mi k ničemu nepomůže, když na to nalezu. To je ještě horší, to mě to schodí dřív. Takže jedině skočit a běžet a pak skočit, to se nedá, podle mě. Dva životy, já to ani nevyzkouším. No. Takže by to bylo na pixel. Chce běžet a až to bude v prostředku, tak skočit a to se zabiju z výšky, i kdyby mi to vyšlo. No, teď možná... Nevím teda. Tak to je šílený. To nevím. Kde mám to? A tady, co tady bylo, když jsem šel, byl tam nějaký konec, myslím, tam se dál už nedalo jít, že ne? Nebo tam bylo něco šílenýho? Se tam ještě podívám. Třeba tady je konec hry, ani o tom nevím. Na téhle straně. Hele, ono to leze. Tam ale nechci. Dolů slez, tak. To bylo těsný. Jo, tady musím dolů, že jo. Tady jsem nastoupil. Mě to čaplo. A tady mě to kuchlo. Ta fialová podlaha. Nebo růžová. Zkusím nastoupit. Teď mě to odvezlo. A proč já chodím spodem? Teď můžu horem, ne? Tady. Co tady vymýšlím? To by neměl být problém trefit. No tohle tady jenom, abych to pozbíral, to radši nechci. Tady mě zase bude zabíjet podlaha, takže já půjdu horem. Až takhle horem, to jsem ani nemyslel. No tak jsem nebyl, on to furt někam vede. Kolik životů? 7? Počkat, já jsem myslel, že mě to nebude zabíjet tady ty planety, ale oni mě asi zabijou. Tamhle je koutek s vodou, tam je k ničemu. Já si myslím, že mám jít spodem.
Protože tady na to, když naskočím, tak mě to zabije zaručeně. Ono mě to nezabilo. Kde jsem? Jsem maskovaný. To bych se teda normálně, kdybych se nehnul, tak se tady nenajdu na té obrazovce teďka. Tak já nevím, jestli mě to zabilo, nebo... Počkej, ještě jednou, ještě jednou. Já to zkusím skočit, když tam překáží ta, to prkno nahoře. Takhle. Jo, dobrý, nezabíjí. Tak. Tady je zase nějaký vozejk. Něco se tam hejbalo. Ale on nepřijede ke mně. To je dobrý, no. Tak to mám jako... Přijede? Aha. To dobrý. Se někam jedu. To je rozsáhlá hra teda. Vodní želva nebo co? Tak. Tamhle dole doufám, že mě to nezabije. Potřebuji nějaký checkpoint. Já tam dobře nasednu a ještě se zabiju dobrovolně. No, já jsem se nezabil, ale... Uf, jsem celý, že mě tohleto červený bude zabíjet. I když tady to na barvě asi moc nehraje. Tohle to nemám rád. Radši bych to podběhl, ale to je to moc blbě vysoko. Ne. Jednoduchý, nevím, proč se toho bojím. Tady je vstup. Vítejte na, v parku. Ne. Dobře, tak znova. A rovnou jsem tam nalezl, no, tak. Tak já opustím park. Já ho neopustím. Já jsem přišel na začátek. Ježišmarja. Se dá jít nahoru. No já nezjistím, co ten life je. Prostě nějaký life. No ten to nevede, já jsem jdu zbytečně. Že opravdu všude mám se sbírat ty kýble jenom. To nevím, nevím. Přece musí být úplně šíleně těžký. Ne. Rychle. Tak. To jsem ale nedával na stranu. To uklouzlo samo. Ještě jsem na to právě koukal, že nebudu se nikam hejbat. Klidně uklouzne. Ne, neklouzej. No to nedojdu na spad. Se můžu rovnou zabít. No, a i kdybych došel na začátek, tak mám dva životy. Tady jsem nic nedokázal. Já se zabiju a můžu jít normálně doprava. Tam jsem měl zákys. Ale teda nenapadá mě, jak ten zákys vyřešit. Tak teda tohle je takový... Hroznej nepřítel tohleto. Tak jsem. No, mi to vyšlo. No. Buď se to má všechno sesbírat, a kdyby ne, tak zase nevím, proč by tam byla ta cesta doleva, že to je slepá. Takže podle mě se to má všechno vyzbírat. Jenže já ani nedojdu nakonec na to, že bych všechno vyzbíral. Pane bože. Tady ty dlouhý skoky, které nejdou zastavit, to je zlý. Sakra, už nedává moc pozor, už to jedu jako kdybych to uměl, a to je zlý. To se pak nikam nedostanu. Já nepůjdu. Jako odsaď tam nemůžu skočit, když skočím, tak se zabiju. To zkusím, abych to věděl pro příště. 6 životů, sakra. No to říkám. Ne, já musím odsaď prostě. Tak, abych byl tady nahoře. A teď můžu teprve tady vymýšlet. Jsem toho moc nevymyslel teda. Ne, tak tam už se nikam nedostanu. To už bylo maximum.
Já jsem zastavil, ono mě to schodilo. No to už nemá cenu, spáchám sebevraždu, poslední život. No to byl jenom takový test, jestli tam odsaď vyskočím na ten hrbol, nebo ne. Samozřejmě, že ne. Asi hodinu budu čekat. Řekl bych, že když ten to life je vedle toho highscoreu, takže je to až když to dohraju, kolik mi zbylo životů. Jinak opravdu nevím. Je tady něco tajného ještě, na co jsem nepřišel. Čáša, hot dogy, dáme nahoře jsou ty nějaký věci, po kterých by se dalo možná někam vyskákat. Něco tam možná je. Sakra, jsem se zamyslel a vyjel jsem nahoru. Ale mě to stálo život, tak mě to stálo tady. No. Nesmím být moc blízko, tohle akorát. Ježiš. Tohle si chci sežrat, když je to tady tak zadarmo. Si odsaď, skočit až sem nahoru. Aha. Úplně v klídku na poprvý, no a předtím tady jsem tady ztratil 5 životů nebo kolik. A tohle je horší. Myslím si, že jdu a zároveň checkpoint. Počkat, počkat. Jo, tady zase musím udělat ten jeden skok jenom, sakra, to bude zlý. Já musím skákat furt a až se mi to povede, tak rychle zareagovat a přestat skákat. A nejde skočit jenom až když chci. No, možná jde, ale... Žiju? Dobrý. Tak tady se můžu rozhodnout, kdy skočit. Počkat, tady když tam skočím, tak se mi nic nestane, jenom mě to vyveze nahoru. Ani nemusím, ani mě to nevyveze, koukám. Rychle pryč odsaď. Jo, tohle je ta sranda. Ježiš, já myslel, že jsem v bezpečí a nejsem. Kaž, dotkni se mě, no. To nic nedělá. To je tady prostě úplně k ničemu. Hezky jsem tam skočil. Tohle se mi líbí. Ačka, zapnu běhání, ať to mám rychle za sebou. No a jsem tady, no. 7 životů. Kdyby to bylo pomalejší, tak to chápu. Funhouse, no. Nebo kdybych měl dojet někam, tam něco zapnout, aby to jezdilo třeba v obráceně, nebo... Ne, to prostě ne. Tamhle nahoře se otáčí kolo jednou za hodinu. To je asi jenom tak. Já musím zapnout běhání. Ne, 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 to jsem nechtěl. Nemůžu se skrčit ještě teďka v té opravené verzi, nemůžu ani tak. To nejde. Ještě se mi nepovedlo tam skočit. A nebo... Nebo já mám skočit na nějaký místo a tamhle nahoře, jak je ta díra, tak tam mě to přesně trefí. A tím pádem já nepropadnu dolů. To se mám trefit jako do této děury. To už vůbec nejde tohleto přece. Kdyby to aspoň bylo nějak to prkno označený, abych věděl, kam mám dát nohou. Takhle ani nevím, kde je prostředek a ani nevím. Počkej, já si tady nějak uložím. To nejde tohleto. Někam uložit. Chci aspoň zkusit zjistit, jak se to má udělat. Jestli se to má jenom přeběhnout nebo narvat tu hlavu tamhle nahoru. Kdyby tam ta díra nebyla, tak to mám jasný. Ale ona tam je a takhle malá to nejde. Prostě nemožný tohleto. Já jsem to dal na poprvý.
To byla halus. Uf, no tak to nevím, jak jsem udělal, ale v životě už to nikdy neudělám. To uložím ještě tady. Protože tohle už se mi nemůže nikdy povíst. Ne, tak tohle je přece bezpečný, ne? To na ty bodáky vůbec nejede. To bych měl v pohodě, takhle tady můžu bejt a nic se mi nestane. A radši to testovat úplně nebudu. No, za to tohle hlavou nahoru můžu. Hlavou nahoru můžu. Když můžu hlavou nahoru, tak to můžu krásně přeskočit. Ono to někam vede, já myslel, že ne, že musím nahoru. Ne. Buď nahoře něco je, ale podle mě ne. A schodí mě to dolů a zabije, tomu věřím. Takže půjdu sem doleva. Tady je vozejk a tamhle nahoře, tam jsou jenom kýble. Takže kýble nechci. Jdu sem a tady se naložím. A zase někam pojedu. Zase nějaký podzemí. Člověk tady kutá. Druhý, třetí. To tam jezdilo proč? To mě nemohlo přece zabít nikdy. A jsem tady. Zlatý důl? Jsem ve zlatým dolu. Je tady ten kolotoč, když dole je to bezpečný, ne? Já jdu radši tudy. Tamhle to modrý určitě bezpečný není, ale já tady krásně nastoupím. A je to v pohodě. No, jsem nahoře. Splašený vozejky. Do nich asi nasedat nemusím, počkat. Tamhle nahoře, tam bych někam mohl jít, ale tam nechci. A to vemu tady spodem. Další splašené věci. Voda. Smrtelná voda. Předpokládám teda. Tady musím nastoupit a to je bezpečný. Támhle dole zase vystoupím. Tady teda nevím, jestli dobře vyskočím z toho. Ne. Ježišmarja, kde mě to objevilo? Jak to, že jsem... Já jsem na začátku. To znamená... Počkejte. Když tamhle vyskáču nahoru nějak, tak jsem hned tam, kde jsem teďka byl, jo. To prase mě nezabíjelo. No, já se díky němu probaguju na druhou stranu. Ne. Nahoru potřebuju. Mě už to tam nepustí, mě to pustilo jenom dolů. No tak to je zrada. To je ale obří zrada tohleto. Já jsem byl 100 km daleko a najednou mě to hodí na začátek. No, že se tady budu zabíjet. A nenahrál jsem víc než předtím, když jsem něco sbíral asi. No, já si můžu nahrát pozici, ale nechci. Se mi prostě znova nemůže podařit, ale stejně to ještě zkusím. Nějak to jít musí, když se to povedlo jednou, tak nějak to načasovat. No to asi nebude asi tak přesný, že se musím trefit úplně přesně do té mezery. Za to, to mi přijde horší ještě tohleto, protože tady mi jednou ujede noha. A už to nemůžu zkoušet znova, protože jsem na začátku. Teď to jako třeba, proč tady lítá takovej nesmysl? Proč tam nevylejzá, já nevím, něco normálního, a ne takový nesmysl?
třeba babka, že chce po mně lístky, abych zaplatil, nebo z nějaký pokladny, nebo něco. Ano, tam prostě vyjíždí něco. No, to jsem přesně čekal, že se mi stane, a taky se mi to stalo. Že tady moc přeběhnu. Tohle je asi docela bezpečný. Tohle je hrozný, ale dám to na poprvý. Samozřejmě, jak jsem řekl, tak se stalo. A moje oblíbený. Ne. Tím, že jsem se zasek a pak jsem řekl, nebudu čekat a udělám to rychle, no a už bylo pozdě. Uf, tohle je hrozný. Tak, tohle je můj oblíbený level. Uf, mal mi to zase vykuchlo. A bacha, aby mě to nepraštilo do hlavy. Mě to sice nezabije, ale protlačí mě to dolů a pak spadnu. A to mě zabije. No a jsem tady. Pane bože. No tak to je jednoduchý. Ono mě to tam prostě nějak vygličuje. A hotovo, já se toho bojím. Tak teď se bojím úplně nejvíc tam toho teda. Zase, ty vody. No, můžu chodit i tudy. Mozaik. Že je tady udělaná taková spousta těchto podzemních komplexů. Asi abych tady sbíral ty kýble. Čemu jinému to tady nemůže být. To je prostě jenom v obodech. Tak, tady vystoupím. Tohle je v pohodě. Tady krásně projdu, protože o prachy mi nejde. Tady krásně nastoupím, vystoupím. Tohle jenom projdu rovně, dokonce zapnu běhání. Tady taky, tady musím skočit na konci, protože přes modrý se nedá jít. No a jsem tady, tak tady si to uložím. Zatím jsem ještě nepoužil načtení pozice. Ani bych nechtěl. Jenom si to ukládám. No. Takže tahle voda vede dolů na začátek. Je to sice divný, že jo, já jsem šel doprava. A pak jsem šel nahoru. No tak to není divný. Tak je to asi dobře. No takže já musím tady skočit na to. To se mi bude dělat dost blbě. A nevím, jestli mám být tady na té špičce. A nebo spíš tady, to jsem zase... To se nepočítá tohleto. Já jsem si to jenom vypočítal, takže si to načtu. No, taková srabárna. Jde to vůbec načít někde. No, takže to tady nemám. Aha, jsem tam nevložila koncovka, tak to není vidět. Filet. Tak to je dobrý, tak aspoň nebudu podvádět, no. Jak je to možný, když to uložím a chci to nahrát a ono to nejde? Co to má znamenat, soudruzi? Tak moment, já tomu dám ještě koncovku, jestli je to tak hloupý, že to potřebuje tu koncovku. Z 80. Asi, jo. Tak já to nejdřív přejmenuji. Jmenuje se to R. Tak já to přejmenuji. R. Z 80. Otevřít. Pane bože, ono je to opravdu tak blbý. No když to nekončí na Z 80, tak se to nenačte. Pane bože. Jako chápal bych, že když na něco dvojkliknu a nemá to tu koncovku, ve Windows bych to chápal. Takže se to nespustí kvůli té koncovce, že to nemá. Ale když to odvírám přímo v tom programu. No nic. Takže tady mi jenom ujela noha, to jsem si jenom vyměřoval. To se mi nepovedlo. To jsem si to měl vyměřovat očima, ne tady
rukama. Teďka tohle tady vůbec načasovat nejde, to musím prostě někdy skočit. Nahoře něco bylo. To se ještě podívám. Nejde to nějak pauznout? Ghost train. Nějaký vlak duchů. Ale někam nahoru to vede a doleva to vede. Sakra, tady to vede nějak moc. A já jsem chtěl tamhle doleva, takže já jdu doleva. Musím nějak bezpečně přejít. To mě zase zabije, že jo, když na to vlezu, tady na to. Co je zase, tohle začíná spočítat. A tady takhle, když na to náhodou skočím, tak vyjedu tamhle a doleva musím skočit. To je dobrý. Tak já zkusím jenom nalíst. Nalezu. To nejde. To nejde, tak tam musím skočit. No, radostí jsem si vyskočil. A nebo bych se mohl vrátit a jít na ten normální tamtou cestu. Ale tamhle to někam vede. O! Tyjo, ten ještě mám takhle opatrně jak skákat. Tam životě ne to. Nejdu tam. Jdu sem. To bude mnohem méně nebezpečné. A jsem zase na začátku. Když už jsem si to načet jednou, jak si to načtu. Ještě se aspoň podívám tam nahoru. Skočím. Ne. Tady to nesmí člověk nechat bejt, když už někam spadne. Pořád musí ještě se snažit cestou dostat. On se to občas podaří. Žiju. Jsem tady. Aha. Ale kdybych skočil tamhle doprava. Já, co je? A hele, počkat. Život mi to tamhle bere. Life už se mi tam objevuje. Co to má znamenat? Mám ještě nějakou životnost, jo. No, to je hezký, no. Tak tady jsem si to prohlíd, ale... Já bych musel nasednout tady do nějakého vozejku. Ne, já jsem chtěl nasednout tak. A doleva nejdu, tam už to znám. Pane bože. Tady spadni a jdi tudy reč. Já jsem chtěl horem původně, ale už jsem si to rozmyslel. Taková velká věc tady lítá. Je. Autodrom. Moje oblíbený. Počkat, ale já tam můžu projít dolem, ne? No, já asi nemůžu. Jim to ještě zabije ke všemu. Tak, tady jsem skončil. Moje oblíbený auta. A bude to moje smrt. Bych to potřeboval nějak jako přelíst jenom. To se mi nepovede. Já co to dělám? No, to je konečná. Nemůžu nějak tamhle horem? Můžu. Jdu horem. Tohle mě určitě nezabije. Jsem myslel to bílý, ale... Tohle jsou bodáky, aha. Tady kdybych vylez nahoru, to by ještě se mi mohlo dát. Ne. To se asi nedá, jak tak koukám. Tak to by bylo všechno teda. Já jsem myslel, že se dostanu někam, kde bude konec a bude tam zavříno a řeknou mi, že mám sebrat všechny kýble. A jak tak koukám, tak jsem se nakonec nedostal, no, že je to nějaký rozsáhlejší, než jsem čekal teda. Akorát si myslím teda, že když můžu jít i doleva, takovou dálku a nikam to nevede. No ale zase je to dost velký na to, abych to musel všechno vyžírat. Ale kdybych to nemusel vyžírat, tak přece tam nebude tak velká cesta doleva, která nikam nevede. Takže asi se to vyžrat musí. A po hodině jsem se dostal do místa,
kde mi ubývá život poprvé, jako životnost. To je zajímavé, že to není hned jako základní mechanika hry, ale až někde od po hodině hraní. No byly tam nějaký levely, které jsem si myslel, že jsou úplně nemožný. Třeba s tou mezerou nahoře, jak tam musím nadspat hlavu. Tak, mám počkat. Vypnu muziku, ať mě neruší. A potom jsem to najednou dvakrát za sebou udělal úplně v pohodě. Nebo jako po druhý. Což neznamená nic, už se to jako nikdy nemusí opakovat. No. Ale vypadalo to nemožně. A potom ta voda, no, to je docela zrádný, že člověk takovou dobu hraje a potom mu tam uklouzne noha a spadne úplně na začátek a se úplně na začátku. A přitom tam to nejde jako úplně ovlivnit, že přesně na něco skočím. Tam ty plošinky přesně jako jsou tady, tak tam podobně takhle jezdějí. A rychle. Takhle rychle. A v pravou chvíli se má člověk nějak odrazit a ještě se tam nějak chytit. Já jsem tam skočil prostě úplně náhodně, že to se nedalo nějak načasovat. No ale i tak jsem se tam dostal, no, a pak tam ty šílený vozejky, tam v tom vlaku duchu, jak musím nahoře vyskočit doleva. A dotknul jsem se tam ty kolejnice, která mě uškvařila. No. To by mělo být nějak jako, aspoň tam nahoře být hodný, že tam musím, já tam ještě musím skočit z místa šikmo, takže musí se mi povíst skok šikmo, to musím dvě tlačítka najednou v pravou chvíli. A když se mi to nepovede, tak skočím jenom třeba nahoru. To by mě možná taky zabilo. Tak aspoň tu kolejnici tam nahoře mohli nějak odstranit, abych tam mohl bezpečně skočit, když už se mi konečně povede skočit šikmo. A líbí se mi tady, že můžu procházet těma věcma. Že to není pevný prostředí, anebo úplně průchozí. Takže je tam spousta věcí, skrz který se dá prostě chodit a i prolíst jako dolů. A zase zpátky. Je divný, že jsem měl tu špatnou verzi, která dělala takovou úplně divnou chybu, že se potom modrým, zrovna po modrým prostředí se nedalo chodit pořádně a tam dál jsem se zase úplně. Jak tohle může být nějaká chyba? Tak mám nějaký prostředí, který je nějaký a pak mu jenom změním barvu a je jiný a najednou je to chyba. To je zvláštní. A líbí se mi design toho panduláka, který teda když vleze do té palmy, tak není vůbec poznat, kde je. No, tady to ještě kouká mi nos, no. Tak tady to trošku poznat je, ale tam v tom jednom místě, jak jsem potom umřel, objevil jsem se takhle nějak. Tak jsem se vůbec neviděl, musel jsem se hnout. No a tady už jsem to říkal, tady. Škoda, že tady prostě to je stejně jako v tom Jet Set Willy a podobných. Že tam jezdí nějaký odvírací záchody a podobně. Úplně nesmysl. Tak tady je to třeba dělaný do tématu nějakého zábavného parku. A jezdí tady prostě nějaká přeškrtnutá nula. Proč? Proč tam nejezdí bába s lístkama? A zajímalo by mě to dál, protože tam jsem jel přes ten zlatý důl, kde dolovali horníci, tak kdo ví, co tam bude ještě dál. Takže zajímavá hra teda. A dostal jsem se docela daleko, jsem teda nečekal. Protože třeba v tom Jet Set Willy, což je teda úplně skoro trochu jiná hra. Tam jsem se nikdy nikam nedostal. No, skóre 1800. Tak daleko jsem se dostal to jenom proto, že nezbírám ty kýble. Jinak tady vlastně není jak sehnat skóre, no. Tady se to sbírá jenom těma věcma, co sbírám, no. A 10 životů na začátek, to je zajímavý. To už jsem dlouho neviděl, taky jsem hrál na těch novějších platformách většinou. A 10 životů, aby mi někdo dal. Ale tady to má smysl. Většinou vždycky jak 3 životy, no. Ale tady člověk umře hned na první obrazovce. No, na první, tady když neskočím do budáku, tak ne, ale tady hnedka, tady jsem kolikrát umíral, že tady nemůžu přeskočit tuhle zamaskovanou bábu. To ještě, jako když to přeskakuju, já se ještě vždycky bouchnu do hlavy. Normálně bych to přeskočil, že to mám vyměřený, ale ne, já se bouchnu do hlavy a spadnu přímo na to a musím rychle utíct. A když chci skočit z toho, tak je to ještě blbý, protože znova se bouchnu do hlavy. A to je nebezpečnější. Názorně předvedu. No, tak ještě dvakrát se tam praštím o hlavu. Než když to jenom přelezu. Přeskočím a jdu. No, teď kdybych to neudělal takhle, ale skočil znova, tak by to bylo pomalejší a zabilo by mě to. No tak to byla hra Roller Coaster na ZX Spectrum. Byla to hra na přání od tamhle dole Gauss 3K. Já už jsem zblblej z toho Ghost Trainu. Už jsem myslel, že je to Ghost 3K. A tady se můžete podívat na seznam všech mých videí,
Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a přát si třeba nějakou hru na přání taky, kterou zahraju. Tak zase příště.